Jsem Josef Radocha, mladší. A k práci v Bojkoutu jsem se dostal tak, že táta tam dělal ředitele, takže bylo logický. Nebo ještě bych to řekl tak, my jsme bydleli v Mladé Boleslavi. V Mladé Boleslavi, kdo nepracoval u Škodu, tak byl divný, protože tam pracovalo celé město. Pracovali tam oba rodiče. Když táta vyhrál konkurs na ředitele v Kvasinách, tak jsme přišli sem a bylo logický, že v těch 15 letech jsem potřeboval nějakou brigádu, takže jsem vyrazil na první brigádu do automobilky, což byla taková legrace, protože v těch 15 jsme toho moc nemohli dělat, tak jsme naváželi náhradní díly na vagóny. Byli jsme tam tři kluci a byla to taková docela pakárna. Bylo to první setkání s automobilkou, poprvé jsme se dostali, měli jsme tu halu, kde jsme dělali hned vedle vývoje přes uličku, takže jsme tam mohli nakukovat, mohli jsme tam dělat věci. Bylo to strašně zajímavé. Ale ta fabrika byla tehdy ještě trpaslík. To se stavěla ta lisovna, stavěl se ten sociální přístavek, vlastně dnešní svařovna. To už, když jsem se tam byl podívat, tak to všechno strašně splývá. Jo. Takže proti vývoji vlastně byla stará svařovna. Tam se dělali díly na oktávky. Pak tam byla vlastně nájezd do lakovny. No a na to navazovala montáž. A zajímavé, že výpravna byla na druhém konci fabriky, takže ty nehotové auta do výpravny jezdily přes celou fabriku. Ale v té době se tam dělali v podstatě ještě kombiky, takže první auto, který služební, který táta měl, byl kombik, Škoda Octavia kombi s těma stovkovýma světlama dole. A protože to bylo takový srandovní auto, se do něj měl 185 cm, moc něj neviděl, tak bylo zajímavé, že měl sníženou levou sedačku, aby z něj dobře viděl ven. Jo. A ty auta byly srandovní tím, že když tam měl člověk 90, tak měl pocit, že řídí stíhačku. Jako. Ale zase to šíleně uvezlo. Jo. Ale to R-ka byly ještě ve stádiu prototypu, v podstatě se jenom vědělo, že se to připravuje. To ještě končila tahle výroba. Jo. Připravovalo se, co s tou fabrikou bude dál, protože Kvasiny byly primárně určeny na výrobu náhradních dílů. Ale ta výroba náhradních dílů byla nestálá, tak se hledal doplňkový výrobní program. A protože měli vynikající konstrukci a měli tradici už od doby Felicii, tak právě vzniklo R-ko, že? Jako takový. No. Ale to jsem vlastně úplně poprvý R-ko jsem viděl jako kluk ještě v Mladé Boleslavi v létě 1969. Pak jsem se, 69, už jsme byli v Rychnově, tak 68. Pak jsme se v něm i svezli a pak ho zkušební řidič rozbil na cimpr campr. Jo, takže to bylo první setkání s R-kem, to byl těžký prototyp, to teprve se chystala výroba stovek, rozjela se v podstatě. A když ho táta přivez, že si ho půjčil, že ho měl půjčený, aby se s ním jako mohl svíst, což tehdy šlo, jo, tak jsme jeli na dlouhou cestu na Moravu. A to byla bomba, protože kde jsme se s tím autem objevili, tak to teda jako strašně budilo pozornost. A v Holubickém kopci nás málem sestřelil trabant, protože když ho táta předjížděl na stoupacím pruhu, tak to vychla bituch a strhl volám doleva. My jsme skončili v protisměru, aby jsme se nedabourali, že ten dostal normální šok. A pak si jako strašně pamatuju, když jsme tankovali benzín, tak se seběhla celá benzínka a všichni to furt řešili a furt chtěli vědět, co to je za auto, protože samozřejmě ty škodovácký znaky na těch světlech a vepředu ty byly zamaskovaný, takže strašně to. A pamatuju si jednoho z trajdu, který tam stál a říkal, to si koupil soused, akorát tohle má jiný zadek. To si budu pamatovat, dost, jak tam stál, jak šervoval rukama a vysvětloval, že ta, tak jsem pochopil, že si přivezl tehdy Fungonovou stovku a tohle byla bomba. To byla fakt jako krásný. Když jsme se s tím autem objevili, tak to opravdu byla bomba. Jako. To bylo strašně populární auto. Bylo nádherný, na svou dobu bylo kouzelný, mělo i ceny z výstav, že jo? A byl to nádherný kočkolap. Na to se holky chytaly hodně dobře. No. Takže asi tak jsem se tam dostal, pak jsem tam chodil na brigády celou dobu, protože jsem byl na průmyslovce, pak jsem se v automobilce vyučil karosářem, což jsem zase úspěšně zapomněl, u toho Andy Srdínka, ještě ve starém učňáku. To byla hezká doba, tam jsme se hodně naučili, chodili jsme i nahoru. A díky tomu, že byl táta ředitel, když jsem tam chodil na ty praxe, tak jsem se dostal i tam, kde bych, takže jsem potkal spoustu strašně šikovných lidí. Protože třeba ti machři, kteří byli ve vývoji, takový na první pohled strajdové, člověk by to nikdo nich neřekl. Jo. Ale to byli frajeři, ty fakt uměli. Ani nebudu říkat jména, protože bych na někoho zapomněl a bylo by to špatný, ale Kalášek jako mistr vývoje, to byl frajer. Opravdu ten uměl strašně moc. Ale on jeden vedle druhého, to bych na někoho zapomněl a bylo by to špatně, protože
na takových jednoduchých přípravkách ty auta montovali, dávali dohromady. Že? Viděl jsem, jak se staví karoserie. Vlastně základová deska, na tom byla síť 10x10, sloupkový měřidla. Tam seděl strejda a kouřil, vždycky něco poposunul, pak to přivařili. Oni už tehdy měli COčka, všechno. Že? A oni byli schopni za 3 měsíce takhle postavit prototyp. Takže to byli fakt jako frajeři. To se staví, a když už jsem třeba tady byl jako na té praxi jako učeň, tak to už se stavěly pozdější garde. To už RK končili a už se chystali garde. Takže jsem viděl asi 6 modifikací těch garde se světlama ze stovky, s žehličkama ze 105, že jo, až z té finální podoby. Ale opravdu to byly machři, to byly strašně jednoduché věci, co ty chlapi uměli. A stavěly se tam i prototypy, viděl jsem, jak staví 1:10, 1:5 prototypy na ofukování v tunelu, jak se to připravuje. Bylo to strašně zajímavé. Ale život to chtěl tak, že už jsem se tam potom jako zaměstnanec nikdy nevrátil. I když samozřejmě s těma kvasinama jsme spjatí, že jo, to jako táta tam nechal kus života. Co to obnášelo? No, hodně komplikací. Protože to byl největší podnik na okrese. Táta už v té době měl samozřejmě to, co je dneska běžný, měl služební auto k použití, což vyvolávalo samozřejmě u spousty lidí strašnou nervozitu. Pečlivě nás sledovali, takže když jsme s bráchou udělali jakýkoliv průšvih, tak to byl okamžitě exemplární průšvih. Jo? Ale jak jsem říkal, výhoda zase byla v tom, že někteří lidi se dávali najevo, že jako s náma nic, protože jsme protekční. A zase byla spousta chlapů, kteří to prostě brali, že s tím tátou tam chodíme a vzali nás a ukázali nám spoustu věcí. Dostali jsme se k spoustě do míst, kam se normální mě dostali. Takže to bylo strašně zajímavé, člověk z toho byl hrozně nadšený. Jo? Takže třeba, když potom sedíte s Jirkou Šedivým, s Jirkou Janečkem, jo, s Máťou Kvajzárem, sedíte okolo stolu a normálně si povídáte, nebo když vyhráli tehdy, tuším, Vltavu, tak celý ten tým přijel na chalupu, to je ta fotka, co tam máte. A to zase bylo šílený halo, protože tam seděli okolo ohně, popíkalo se, stála tam tehdy 200 RS a stály tam ty doprovodňáky. Jo. No a samozřejmě všichni turisti ty tam brzdili, čuměli. Takže mělo to výhody i nevýhody. Jako vyloženě protekce ne. Byla spousta lidí, kteří nás brali úplně normálně a spousta lidí, kteří nám to dávali najevo, ale řekl bych, že těch lidí, kteří to brali, těch bylo podstatně víc, jako kteří se k tomu stavili. Jo. Já si myslím, že táta zase jako nebyl nějak neoblíbený ředitel. Že byl náročný, to byl, ale lidi to brali, že ta fabrika se rozvíjela, že se stavělo, že se rozvíjela, že se tam hodně dělalo. A i se podporoval vlastní vývoj v té fabrice, což bylo strašně dobře. Že? To je soukromá fotografie z návštěvy tátového spolužáka z vysoké školy. To byl tehdy plukovník u letectva na 10. letecké armádě v Hradci. Měl chalupu na Novém Hrádku, tak při návštěvě se tam přijel podívat. Samozřejmě byl asi zvědavý, protože věděl, co táta dělá. Že? Takže si to auto prohlížel, stojím tam já a teď nevím, jestli to byl jeho syn, myslím. A tak jsme si tam, jako jsme se u toho vyfotili, že jo, samozřejmě chlapi to prohlídli, projeli se na tom podívat. Bylo to, proto bylo takový opravdu, tohleto auto měl táta jako služební, tuším, jestli bylo 3. nebo 5. z ověřovací série těch prvních 50 vozů, ještě v původním provedení. I když tady tohleto už má proti té verzi, kterou si přivezl z té linky, udělanou tu první verzi 4 reflektorové masky. No, teď původní měli jenom 2 reflektory, standardní, že jo. Poznají se podle těch zrcátek na předku, že jo, poznají se podle toho, že na livací odpor pro nádrž byl v těch znacích na boku, pak se to přemístilo pod tu klapku. Napřed ta klapka byla dole, pak se přemístila nahoru, tam to bylo příliš nízko. A tohle to je normálně jedno z těch jeho, táta měla služební vozidla, s kterýma nesměl jezdit více jak 1 rok. Po roce ho vždycky musel vrátit, jo, takže těch erek bylo moc, já si ani všechny nepamatuju. Nejvíc si pamatuju zelený, takový lahová zeleň, protože to už mělo 6 reflektorovou masku, vepředu byly, v prostředku byly 2 H1 dálkový, mezi tím byly seřízeny jakoby potkávačky se žlutýma francouzskýma žárovkama, ale seřízeny na 80 metrů, takže ty podsvěcovaly a bylo to spřaženy s hlavníma reflektorama, takže když se zaply dálkovky, tak se zaply ty prostřední a ty krajní. Jo. A ještě se to celý ovládalo přepínačem vlevo pod přístrojovkou.
A to auto bylo zajímavé tím, že mělo 12-stovku motor při klasický 4-stupňový převodovce a klasickým 421 převod. Takže ono najelo víc jak 160, ale bylo strašně rychlý v tempu. A pak si hodně pamatuju takový pískově žlutý. To bylo zajímavé tím, že ono mělo náporové chlazení vepředu pod nárazníkem. Tam byl vyříznutý asi o 5 cm, tam byl umístěný chladič. Takže to nemělo vzadu žádný ventilátor. A mělo to vlečenou nápravu, a teď asi nepamatuju, jestli se dělali 15 a 22, teď myslím, že tam byly ty 22, ty pak nešly do výroby. Jo. A zajímavé bylo, že nevydrželi více jak 20 000 km a praskly. Jako, tam popraskalo, to bylo v rámci toho vývoje, tady tyhle ty vlečené nápravy. Už na tom byly 165 otvíráky, zase tam byla jenom krátká převodovka, takže to fakt nešlo více jak 160. Ale točilo 9,5 tisíce obrátek, takže to nemělo žádný pomezovače. A bylo to jedno z nejrychlejších aut, co se tady v okolí dalo sehnat. Jo. Akorát Mercedesy 603 stačily, jinak tyhle ty auta jezdily. Ale kam bylo jich hodně. Pak jedno mělo takovou srdční hněď, to byla taky taková zajímavá, to bylo 100 tisíc auto vyrobený. Nevím, táta jich měl řadu prostě za tu dobu. Prostě každý rok ho musel povinně vyměnit. Jo. A protože byl autař tělem i duší, tak ty auta byly většinou velmi dobře zajetý, tak je musel odevzdat, protože už ani byli zájemci. Že? Takže tohle je to jedno z těch prvních z té ověřovačky, který jako měl, aby je vyzkoušel. Říkám, zajímavý bylo tím, že mělo tatouškovou přístrojovku, tam se tomu se říkalo lentilky, takový velký barevný kontrolky, který se pak ale v praxi ukázalo, že nebyly příliš praktický, protože když svítilo sluníčko, tak nebyly vidět. Takže se nahradili, potom to byly takové čočky, napřed byly kovový a pak byly z černého plastu. Jo. A vím, že se to řešilo, že to chlapi do nás řešili s tátou, že tatoušek se hrozně stekal, protože ten navrhoval tu přístrojovku, když to změnili, tak vyhrožoval žalobou, že mu pokazili dílo a takový. Jo. A taky ta první, ty měli tapetu vlastně jakoby ve dřevě, pak už se stříkali na černoty, jo, s takovým tím svraštěným lakem. A tahle ta měla ještě jakoby imitaci dřeva. Jo. Ale myslím si, že ta černý provedení potom byla lepší, praktičtější. Samozřejmě bomba bylo, že už to mělo tu kapličku na přístroje, které byly vpravo, zatímco stovka to měla rozcouraný po celém, tak tady to bylo kompaktní do sebe, že, jo, že tam byl tlakoměr oleje, takové drobnosti, to všechno přidávalo k tomu, že to auto vypadalo opravdu líp. Jo. Tyhle ty světla, to se tam, ty štěroreflektory masky zase existuje v dvou provedení. Když se přišlo na to, že to je potřeba posílit svícení, tak zase to, co znám, jak jsem tam vyslechl ty debaty jako kluk, že jsem to samozřejmě poslouchal s napnutýma ušima i s bráchou, jsme to sledovali, tak kvasiňáci navrhli masku, která měla ty reflektory zapuštěny podobně jako hlavní, to znamená, byl tam ten prolis. Boleslav přišla s těma reflektorama v tom oválu, jo. Vyhrála Boleslav, protože oficiální zdůvodnění znělo, že se to líp lisovalo, ty plechy tak, jak nepraskaly, protože tam šlo o tažnost, jo. Ta kvalita těch plechů z Košic nebyla úplně tak, že by byla 100% vyrovnaná, tam se tam objevily plechy s horší tažností, takže to pak praskalo, když to bylo komplikovaný ten tvar. No ale zase ta klasická, nebo ta boleslavská přístrojovka, nebo ta maska měla tu výhodu, že v podstatě tak, jak byly upevněny ty vnější reflektory, tak se do ní vystřihly doprostřed ještě dvě díry, přibodovaly se tam držáky z těch přídavných reflektorů a vznikla velká šestiramená rampa vepředu, kde se to muselo dobře spočítat, aby ty prostřední netvořily jeden celek podle předpisu, to ten předpis pořád platí, že jo. Spínalo se to tak, že v prostředku a na kraji byly dálkový a ty mezi ty byly potkávačky zase spřažený s těma klasickým a ovládalo se to jedním přepínačem. Jezdilo jich tady hodně, protože o to byl eminentní zájem. Oni se na tom ti karosáři dobře učili, takže jsme to v učňáku se to vyrábělo poměrně ve velkým, což se vzala standardní maska a ta se takhle upravila. A bylo to velmi žádané, jezdilo to i na stovkách, ale bylo jich tady hodně. Vím, že třeba ředitel Kun z průmyslovky, tak ten měl na R-ku taky. Že jo. To je prostě to opravdu, kdo byl trošku frajer, tak měl šestireflektorovou masku. Ano, to je R-ko ředitele průmyslovky Pepi Kunce, ten vlevo to je můj bratr, vpravo to je tuším Malerie Kunce, jestli si to dobře pamatuju, bylo
takový světle zelený, tato barva tomu autu hodně slušela. Ty poklice nejsou originály, ty se tam nedávaly 100%. Důvod byl ten, že když se měl dofoukávat kola, tak oni se museli sundat, protože ten ventilek nekoukal, což bylo z hlediska automobilky jakoby nepřípustný. Jo? Takže táta je měl mimochodem na autě taky jako zaslužený, ty hliníkový. Dávali se hodně, to byly ve své době hodně populární. V podstatě, než se objevily ty takzvané otvíráky, tak to byly takový nejluxusnější. Pak se dali sehrat ještě elektrony klasicky, ty, co měli soutěžánský vozy, ale ty byly drahý jako čert. Jo. A tohle to je dělané v průmyslovce dole v suterénu, tam jak je ta diagnostika, tak tam kluci měli praxi a asi tam ředitelé něco dělali na autě, takže se u toho takhle vyfotili frajeři. Samozřejmě Pepa Kunc jako ředitel, tak oni tehdy dosáhli toho, protože já jsem chodil do třídy s Vaškem Winterou, jeho táta byl ředitelem československých automobilových opraven ČSAO. A ředitel Kunc, ředitel Wintera a táta se dohodli, že Rychnovská průmyslovka se začala specializovat na automobilové opravárenství. Na to konto pod tělocvičnou, tam ty prostory, myslím, jsou do dneška, vznikla ta první diagnostika a ta byla na svou dobu špičkově vybavená, protože tam právě obě fabriky tam zainvestovaly, dodali se tam na tehdejší dobu to nejmodernější, co se dalo sehnat. Jo, takže to vlastně profilovalo Rychnovskou průmyslovku tak, aby už začala tady být ve prospěch té klasické automobilky. To, co se teďka tady děje, že se ty Škody tady zaměřují vlastně ve prospěch té automobilky, tak to už bylo tehdy taky. Jako z těch nejzajímavějších modelů, který jsem tak nějak viděl od začátku, to jsem se vlastně dověděl, že to chlapi dělají, to byla Škoda Supersport, než ho zprasili na upíra Sferatu, ten původní. To byla strašně zajímavá věc, protože se to celý postavilo na černo, to nebylo povolený. Utratili za to na tehdejší dobu astronomickou sumu 1 000 000 korun, ale za 9 měsíců ten prototyp stál, to byla fantastická rychlost toho vývoje. A dělalo na tom strašná spousta lidí z celé republiky, takže třeba ten rám trubkový navrhovali v Javětinci, kompletně počítali, navrhovali, udělali. Je fakt, že třeba ty laminátové díly se dělaly ve Vertexu Hradci, ale tam je dělat nechtěli, oni ne, takže tam byli dělat chlapi z vývoje, tam se dělali i kopita na karosářský díly, takže chlapi si udělali kopita a šli si to nalaminovat do Vertexu. Byly tam i nějaké další díly. Byl dole na těch dveřích, jak se vyklápěly, tak tam byly 3 znaky. Byl tam Kvasinský, byl tam Javácký, ještě už si nepamatuju, kdo byl ten třetí, kdo se na tom významně podílel. Taková perlička třeba, jak se zvedala ta kabina nahoru, tak ty celý ten zvedací systém byl z Bigu 15. Jo. A vlastně, když to celý postavili, tam byl F3-kový motor. Jo. Vlastně se tam skoro leželo v tom autě. Je to vlastně, ono vzniklo skoro současně jako Škoda GT, kterou postavil u BMW. Ta je známější než tohleto. Jo. Ale tohleto nemělo vůbec nic společného s tím, to běželo jako paralelně. Co si pamatuju, tak tam byl jeden francouzský přepínač, jinak to bylo všecko postavené na československý součástkový základně, což se třeba o tom vozidle u BMW nedalo říct, tam těch dílů bylo víc, těch zvnějšků. Pak byla taková zajímavost, že ty laminátové díly se kdykoliv dali předělat, takže kdyby se změnili kopita, tak na ten rám byl postavený, takže se na něj ta karoserie dala kdykoliv změnit podle libosti. Jo. To auto do svou dobu dosahovalo fantastických parametrů. Já jsem se v něm teda nikdy nesvěs, jenom jsem v něm seděl, když mě tam zavřeli, tak to bylo takový zajímavý, že to mimo zacvaklo, že jo, teď se ta přístrojovka se sklopila, všechno. A vlastně poprvé jsem ho viděl, když bylo každoroční lednový vyhodnocení roku, tak táta jel, tady to bylo na Mělníce, to byl ještě podnikový ředitel Zapadlo, tak přijel, že tam měl odjíždět ráno, večer přijel, přivezl takovou velikánskou krabici, a z ní vytáhl, tam byla ještě jedna krabice, by to bylo zajímavější, tak to celý rozbal a z ní vytáhl těžítko a tam byl 1:10 tenhle ten Supersport, protože oni potřebovali ten milion samozřejmě přikryt, jo. Takže zvolili tady tu variantu a pak jsem poslouchal vyprávění táty, protože když to teda jako dávali, ten Zapadlo měl snad nějaký výročí nebo nějaký narozeniny, tak mu tam předávali jako dar, on nevěděl, co to bude, že čekal nějakou boudu nebo to, tak to tam prej rozbalo, tak jako docela, a když to vytáh, tak to bylo mezi přítomnýma motoristickými novinářima šílený halo, blesky prej jenom lítali, tak to okamžitě prohlásili všechno za utajovaný.
No ale tím dostali zelenou a to auto se mohlo legálně už dokončit a vyjelo. A byla to ve své době obrovská bomba, protože to objelo celou Evropu. Tam bylo strašně zajímavé to, že bylo spočítané, že pokud by se jich vyrobilo 2000 za rok, tak se mohli dostat na cenu 80 000 korun za kus. Pro zajímavost, R-ko v té době stálo 78 000. Jo. A protože to pro automobilku jako bylo nezajímavé, protože to bylo laminátový, svařovaný trubky, všechno, tak dneska se k tomu skoro nikdo nezná. Ale já si to pamatuju naprosto přesně, jak si to chlapi zase u stolu vyprávěli, že kontaktovali i tady tehdejší Velorex, kterýmu bylo jasný, že ty hadráky skončí. Že? Ale oni měli zkušenosti s vařením trubek. Takže za tím předsedou, jestli by to jako nechtěl převzít, že by to jako tu výrobu rozdělit. Že opravdu ta série, kdyby se udělalo 2000 kusů, tak už to bylo rentabilní. A ten zájem z Evropy byl obrovský. Jo? A oni to odmítli s prohlášením, že by automobilka sežrala, že to oni nechtějí. A vyjeli se čtyřkolovým hadrákem a taky skončili. Že? Ale je to škoda, protože to autíčko bylo zajímavé. Že? Samozřejmě tehdejší novináři v časopisu Automobil strhali, že má jeden tapec jenom kostičkovaný a druhý má do kosočtvrcu a takový. Ale že to byl prototyp, že to vlastně bylo všechno dělané ručně, to nikoho jakoby nezajímalo. Ale byla to bomba, protože opravdu to, i tehdejší novináři na západě, když to objíždilo ty veletrhy, tak oceňovali, že ta karoserie byla i pro ně docela futuristická, nezvyklá. Jo. A je to škoda, že to skončilo. Ale bylo to důkaz toho, jaký jsou v Kvasinách šikovní konstruktéři, ty chlapi fakt jako uměli a přemýšleli. Jo. Že uměli dělat, měli takový netradiční nápady. To bylo jako, to bylo takový asi nejzajímavější. No a pak byla zajímavá vlastně 130, že jo, jako taková. Ta má taky takovou zajímavou historii. To vám určitě Jirka Šedivý vyprávěl, jak to začínalo. Když se tady jezdili rally, že jo, tak přijel Hubáček s Renault Alpinem, vyhrál a zase šel pryč. Jo. A tam dvě se vyprávěl na starý zelený Ládě, zelenýho tatínek, jak na ty jedné soutěži přišel šéf mechanik Hubáčka a říkal mu, hele, tak na těch dvou rychlostkách buď zrychlíš, anebo odstoupíš. Protože oni prostě neexistoval, že by nevyhráli. A zapadlo, tehdejší ředitel, to byl takový opravdu frajer, ten to špatně snášel, že tohle ty nápady, tak nařídil postavit ty speciální prototypy, říkalo se jim ještěry. Že? To bylo vlastně, vypadalo to jako R-ko, ale ta karoserie byla prodloužená, snížená, už tam byly motory zpřipravované 740. To bylo auto, co měl být dělaný ve spolupráci s Polákama a s Němcema. Dva byly 2 litry a jeden byl 1800. Oni teda jezdili v podstatě, ve v té trojici jezdili jenom jednu sezónu. Dvě sezóny jezdili Jirka Šedivej. Jenom, protože pak ty karosery samozřejmě odešly, že jo. Ale bylo to na svou dobu fantastické auto, to byla B5. Zase to znám jenom z vyprávění, ale popisoval mě otcův asistent. Byl takový mladý, šikovný, nějaký Zemánek. Že Jirka byl místopředseda svazácké organizace v automobilce. No a samozřejmě přijel nějaký delegát UVSSM a teď jako strašně se zajímal, tak se chtěl taky svíst. Tak ho posadili vedle Jirky do toho ještěra. Zemánek seděl vzadu na těch trubkách, že za tý konstrukci to už mělo vestavěný rámy. A povídal, že to byla hrozná sranda, že Jirka s tím vyrazil tady z Kvasin ze zadu podle školy na Lukavici. A když měl 190 dataháku, tak se otočil to brce a říká, jde nám to pěkně, že? Ten BMW byl zelený jak sedma, jo. Jako to bylo takové, ty auta byly strašně zajímavé, splnili to, co měli, uhnali opravdu toho Hubáčka. Získalo se tam strašné zkušenosti, protože to byly opravdu úplně jinak udělané ty vozy. Jo. To byla hodně zajímavá konstrukce. Tu jsem viděl i zblízka, protože jsem tam už chodil do té dílny podávat Versailles, kam jít motory a rovnat pneumatiky, to, co tak jako mohli tomu 19-letému klukovi dovolit. Jo. Ale zase už jenom to, že jsem tam mezi nimi mohl být a poslouchat a mohl jsem si do toho kdykoliv na to kouknout, sednout, jo, tak to bylo strašně zajímavé. Jo. To bylo taky zajímavý auto. No. V té době se objevil ten šílenec v Anglii, ten si koupil R-ko, postavil z něj tu okruhovou káru a někdo přišel s nápadem, že by se to dalo přestavět na rally. Ale ještě předtím přišli kluci tady s nápadem, protože samozřejmě ty auta měly relativně malý výkony, že jo. To, tak jak zvýšit výkon? No tak dnes to byl tehdy Krčmář nebo Fogl, už nevím, kde z těch kluků to byl.
přišli s nápadem. Po odpolední směně, tehdy se nejelo na 3 směny na odpoledne, tak za flašku rumu seřizovači seřídili lisy a všechny vnější díly se vylisovaly z 0,5 plechu. A protože tehdy byla móda dávat tam hliník, což se nesmělo, že tak komisaři chodili s magnetkama, zkoušeli a to si pamatuju, to mě vyprávěl Franta Udlínek, přijel na Šumavu. Oni mu to auto zvážili a ono bylo po 140 kg lehčí, že jo. Tak vzali magnety celý toho bešaf. Nemohli na to furt na to přijít, včem je ta finta. A oni vlastně všechny ty vnější plechy na těch dveřích, na kapotách, jo, byly tenčí. Což bylo strašně zajímavé. A na druhou stranu to bylo poměrně nebezpečné, že s jedním takovým Franta vyšplhal na strom a zbyly z něj akorát dva reflektory. Jo. Nic se mu nestalo, ale to bylo v tu ráno na hadry. Ale tam vznikl nápad vlastně jakoby začít kombinovat to, začít stavět soutěžáky a z toho vznikly potom vlastně ty 130. Jo. Nebo takhle nějak ta geneze tam byla. Ty 130 se dělaly vlastně ve třech provedeních, jo, pro soutěžní týmy, škodovácký, pak byly takový o něco odlehčení a pak se byly pro Svazarm. Mimochodem pro Svazarm stálo 125 tisíc, pro Svazarmovskou organizaci. Soutěžní tým měl svůj rozpočet, jestli si to dobře pamatuju, tak mě tehdy Jirka říkal, že stála myslím 65 tisíc, jako vnitřním účetnictvím. Mimochodem 110 LSK, když se přivezla, aby se přestala do doprovodák, tak stála 28 900 korun v účetnictví. Zbytek byla státní přirážka do těch 650 tisíc. A tam vlastně tyhle ty auta ty se stavily jakoby kusovka, bylo to na starý svařovně taková dílna, tam se svařila se kostra, že existovalo to, že to buď ten skelet byl celý, ten byl těžký se střechou, ale existovaly varianta, kde místo střechy se potom lítovaly hliníky. Jo, bylo tam, byly vlastně jenom čelní skla, byly tam plexy skladaný. Taky jsem se tomu lehce přimotal, takže jsem chlapům nosil vrcek a jsem tam se něco mohl dotáhnout nebo to, že jo. Za to jsem se občas mohl do toho posadit. Jedním jsem se i svést. Bylo to fantastický auto. Na svou dobu fakt jako super třída. Traduje se, že to nazvali malej Stratos. Tehdy absolutní špička byl Lancia Stratos a tohle to nazvali malej Stratos, že jo. Ty byly auta byly fakt jako super. Ale dělali se vyloženě jako kusovka nějaký čas. Jo. Pak ono hlavně skončila třída B5, jo, homologovaná, skončily tyhle závodňáky, ty přestavěné série vozy a tím vlastně byl konec s tímhle tím typem vozu, že musel přesto přestavit a přejít na úplně jiný typ. Jo. Tohle RK jako doprovodňáky existovaly, byly hodně zajímavý, jezdila s nima třeba, myslím, že jsem na Krčmář, pozdější mistr republiky v rallycrossu, Tonda Horák, to si pamatuju, takový fousy, to byl šílenec. Jednou praskla nádrž, tak Tonda ji nechal nalít povrch benzínem a celový takhle zatahoval, no to koukali zpoza rohu, co to udělá nic. Jako. Ty auta byly zajímavý tím, že i ty soutěžáky, že měli 60 litrový nádrže vepředu, to se do ty, mezi ty dvě půlky nádrže navařil 10 cm plech. Dávalo se tam rychlo hrdlo, to byl vlastně velký závěr s nákladňáku, aby se to dalo rychle natočit. Jo. Vyhodili se zadní sedačky, tam byly dvě veliký bedny s náhradníma dílama, jako s šuplíkama, jo, to bylo. Nahoru se udělala zahrádka, ta byla ukotvená až na držákách předních a zadních nárazníků, takže to bylo popravu na celou výlku káry a nahoru se dávalo minimálně 8 gum, 80 litrů benzínu a rychlohér. A s tím letím jezdili 150 za hodinu. Jo, fakt jako frajeři. Pak taky byl takový fór jeden čas, že přišli zase s nápadem, že udělali tažňák, že to vepředu chytli za nárazník, stáhli to do trojúhelníku a pichli to na kouli za auto. To jsem zaslyšel od kluku vyprávět, že to byla hrozná prča, když je na rejlí poprat a uzlí na předjíždění nějakého strejdu a on zjistil, že ho předjíždí auto bez řidiče, tak to byste trpěl šok. Jo. Ale zažili se i kuriozní situace, pak se to třeba vozilo na 12-3. To dělali vrchlabáci, dělali prodloužený 12. Ty první se dělali tak, že se udělali kolej a vělo se až nad střechu. Jo. Pak se dělali jezevčíky, prodloužený. No a Tonda Horák s tímhletím s tou 12-3 se vracel ze Slovenska, u Ostravy zaspal a spadl s tou 12-3 z nadjezdu. Nic se mu nestalo, to, ale policajti nevolí pochopit, jak se tam do takového chumlu ta 12-3 s tím soutěžákem dostala. Jo. Takže to byly takový spíš kuriozitky jako případy. Jo.
Ale jako těch vozů by hodně, bylo hodně zajímavých. Jo. Potom už jako starší jsem se přimotal k těm Rapidům. Je zajímavé, že se mě Rapidi ze začátku vůbec nelíbili. Jo. To má teda původně gardečka, že, než přišli dřív. Dneska už to ocenil, že ta Castle měla něco do sebe, i když Rapid jako takový hezčí než garde, jo. Ale proti tomu Erku nám to připadalo šíleně hranatý, takový divný. Jo. Ale pak si na to člověk zvyknul. Že jo. A Erko to bylo prostě to bylo kouzelný. To bylo bomba auto, to byla nádhera. Chladič předu už mívali i soutěžní 110, měli i Erka, ale ten byl zabudovaný vlastně přímo do kufru. Zmenšoval kufr, byl přímo v tom a byl vlastně v čelní desce, že? No, v té přední masce. Když to ten táta to měl poprvé zabudovaný pod tím, zkoušelo se to, zjistilo to, že to asi přidalo asi 5 koní. A pak se to objevilo v těch 120. Je pravda, že jsem zase viděl jsem jeden z prvních prototypů. Tehdy vyjeli akorát Dacia, že jo, nebo R12, tak člověk z toho byl jako docela v šoku. Teď jsem nevěděl, že jestli to má motor vpředu, vzadu, chladič vepředu. Mně ani napadlo, že to má chladič vpředu, motor vzadu. Že? Ty auta byly... No to takový zajímavý, byla ta karoserie, i když jako se to dneska nezdá, tak ona tehdy odpovídala dobový módě v celku. Jo. To auto zase, že by bylo vyloženě nepohodlný, to zase nebylo. On byl poměrně prostorný všechno. Jo. Dělali se s tím potom testy, zkoušeli se to. Toho jsem se třeba motal docela hodně, když se to vyplňovalo různě pěnou, zkoušelo se to odlučnit. Bylo zajímavé, že když se do některých místa pěna stříkla, tak místo, když se to odlučnilo, tak se ta hlučnost spíš zvýšila. Jo. Zkoušelo se to i na rozkoši. Jezdili jsme skvasi na rozkoš, tam se zavřela ta silnice na hrázi a tam to chlapi zkoušeli, měřili. Zase bylo zajímavé. 90% řidičů, když jsme zastavili, tak to vzali a asi tak 10% se s náma hádalo, furt je nějaký potvrzení. Většina lidí zastavila a dívala se, co tam vyvádíme, jak ty chlapi, ty zkušební řidiči s tím lítají, jak s tím jezdí. Jo. To bylo zajímavé. No. Tam jsem si taky poprvé tu 105 zařídil, jako, když jsem se vracel tam odsaď. To už mi bylo 19, už jsem měl řidičák, tak už jsem dostal možnost se v tom i přímo svýst. Jo.